known when I be on the mic. Hardcore. Real hell. I'm internationally known, yo. Hardcore. Real hell. I'm internationally known when I be on the mic. Hardcore. Real hell. So all hell the honor. Kurwa, je. Spalałem, bicio. Řekni to už. Musíš, vole, uvádět, vole, ty trailery, ne? On má změnej hlas, či co? Jednomu té. Řekni to v němčině, jak minule, dělej. Dělej, mo. Dělej. Já nevím jak. Co kecáš? Ale budem full nebo ne? Že? Asi ne. Asi ne, tak jedem, ne? Jedem, pušej. Střílím hlavy v Counter-Strike, see and go, jen ej? Já jsi tam udělal beatbox, jsi? Co to bylo? Co to bylo? Co Vandale, zandej tam něco. Vandale, zandej tam něco. Tak dělej, začni zpívat. Takže já ti to odstartuju. 3, 4, jeď. Ej vole, to je hip-hop jak piča. Já mám furt na monitoru nějakou skvrnu a nevím z čeho to je. Hodili no, na mít. No, asi RedTube, no. Hoši. Pomoc? Ty pičo. Jo, on mi dá hlavu. Čekaj. Krásně. Ty pičo, ne na short, on čekal, vole, na flash, buzerant. Já jim teďka natrhnu prdel až klopatkám, no. Dobrečko, vole. Já se vezmu mít. Au. Je, a ty už všichni proby prošli. No on mi dá takovou hlavu, jdi do piče, vole. Vandale, to od sedmi dáš 5,90. Běž, Vandal, zkus to. Ne, vem si P90. Kdyby se dělal píčoviny. Nice. Go for PS. A nalevo je. Short, bacha, jo. Zkus to defusnout. Nice. No, to nemáš lučky, no. Ty jsi ale jinačí P90 Master. Jinačí skok s nožmo pozadu. Nebyl na shortu. Ne, už je pičo na Bčku. Profesionální flash, aha. On se vyflashuje ve dveřích s pičotem. To bych teda věděl, jak je toto možný, ale... Ještě, že to mám. Budem moc zezvole. Máme bombičku, bratři? Mám ho. Pouštím lonky, jo. Short. Čurý. Já to jsi nechtěl. Svítě, mě budeš učitej. Kam mám jít? To vypadá ale třeba, no. Double dory, ty pičo, nechoď tam! To je bot. Pojď! Pojď, pičo. Two short, hoši, 3 short, bacha. Už prošli na ten short. Dík, Vandal. Z longu! A ještě na A. Nice. Tak to byl dobrý příjeb, takzvaný příjeb obecný, neboli chceš-li příjeb polní. Čura. Pojďte long zkusit. Je! A? Sorry, kata, kámo. Kata. To jsem ještě nevěděl. Ticho. Mošem, já ti děkuju.
Lol. Lol. To čupil. Škoda. Ten si na kočka v mezírce, no. A jestli pak víš, Vandale, proč jsem tam hodil ten granát? Protože to udělá jakoby takový ze země, vole, duch. A on mě neviděl. No kdyby nebyl levé kunda, vidí trflej tak.